Ahoj, krásný den, vítám vás u dalšího kongresového videa, které má nosné téma mindfulness a sex. A mám tady expertku na intimní vztahy, Denisu Říha-Palečkovou, je to taky moje blízká kamarádka, tak jsem ráda, že se takhle můžeme potkat. Deni, řekni vlastně, čím se zabýváš vším, protože je to taká široká oblast, tak pojďme na to. Určitě. Tak já lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity a dalo by se říct, že to jsou jak ty vztahy partnerské, tak ale a ono je to ruku v ruce, to jde, jsou to i vztahy k sobě sama. A to znamená, že pracuju s lidma, kteří jsou jak partneři, tak ale i s jednotlivcema. No a takovým mým těžištěm, který teďka je teda pozastavený, jsou živý semináře, kdy dělám kurzy pro páry, výcviky, intimní práce s tělem, skupiny pro ženy. A tak to je teďka pozastavený až do června. Ale funguji i takhle online a ve formě konzultací a online programů. A dělám to už 20 let, takže to je něco, co mě nesmírně baví, co mi dává obrovský smysl. A i dneska jsem ráda, děkuji za pozvánku a za možnost sdílet a přinášet užitek lidem doma v jejich sexu, jak napovídá téma. Když vezmeme to téma všímavosti, mindfulness a sexuality, tak kde ty vidíš ty přínosy všímavosti mindfulness? Jak se ti to propojuje? Já začnu jednou otázkou, kterou jsem dostala dneska ráno v rámci jiného konferenčního hovoru. A ta otázka byla, jak vytvořit znovu to napětí a tu vášeň ve vztahu, když už jsme pár let spolu. A myslím si, že tuhle otázku řeší spousta lidí, že si říkají, jak to jako udělat s tím sexem, aby byl zajímavý i po 10 letech a po 20 letech. A mnoho lidí to i vzdalo, že si říkají, to je utopie, to prostě patří do začátku vztahu, do té zamilovanosti. A ta tazatelka, co se mě ptala, velmi dobře vypíchla, že tam jde o napětí, že vlastně je část naší sexuality, která žije z napětí. To je ta horkost, vášeň. A napětí vzniká tam jednak, kde jsou velký rozdíly. Takže když máme dvojici, kde ona je například silně femininní a on je hodně maskulinní, tak tam vzniká dobrá přitažlivost. Pokud ten rozdíl je velký, tak to vlastně vytváří partnerství, kde v sexu je to super a v každodenním životě by jeden druhýho zabil. Jo? Že tam je prostě ta vášeň jako na všech frontách a bohužel často dochází k tomu, že bývá i taková destruktivní v tom každodenním životě, protože oni si nerozumí. Jeden druhý mu přijde strašně divnej, jak se může takhle chovat, jak může mít takové emoce, proč je tak necitlivý a podobně. Ale je tam výhoda té vášně, přitažlivosti, ale je to náročný v tom každodenním běhu. Další případ, kdy nám přirozeně vzniká spousta napětí, jsou ty začátky vztahu, kdy se ještě tolik neznáme, objevujeme jeden druhýho. Často je tam ještě taková ta nejistota, jak se to vůbec bude vyvíjet. Není ruka v rukávě, nevíme, jak to dopadne. No a to samozřejmě hodně prožívají lidi v kontextu mileneckých vztahů, když na to přijde, protože ten milenec nebo milenka, to je konstelace, kde je toho napětí spousta. Jednak je to někdo novej, jsme tam naplno přítomní, věnujeme mu nebo jí tolik pozornosti, jakou doma vlastnímu partnerovi už dávno nedáváme. Takže je to vlastně takový trošku jako nefér, že v tom mileneckém vztahu vytváříme jiný podmínky, než který máme doma. A zatímco s vlastním partnerem mluvíme o složenkách, o dětech a o tom, co je potřeba zařídit, tak s tím milencem nebo milenkou si věnujeme tu plnou pozornost a prostě to má všechny ty výhody toho počátečního vztahu. A jako taková speciální ingredience je tam to napětí z toho, že ten vztah by se vlastně neměl dít, že je tajný. Takže to je jako super mix pro vášeň, která tam většinou nádherným způsobem funguje a která se ale často i neutralizuje, když se ta trojuhelníková konstelace změní v nějakou jinou formu vztahu. No a další možnost, jak vytvářet tu vášeň a napětí, je, že i v rámci toho jako stabilního partnerského vztahu zkoušíme teda většinou to jako nové věci. Od takových těch úplně jednoduchých typu nová podprsenka, nová sexuální pozice,
sex ve třech, swingers klub, prostě nějaký jako ozvláštnění, kde je špetka napětí, kde je tam ta novost, tak to vytváří opět zase takový ten koktejl, který napomáhá vášni. Jenže když se nad tím člověk zamyslí, tak všechny ty konstelace, které zmiňuju, jsou takový částečně i jako destruktivní nebo minimálně náročný, protože i když objevíme něco super vzrušujícího novýho s partnerem, tak ono se to po čase okouká a potřebujeme zase něco novýho, takže je to fakt vyčerpávající. Já tomu říkám, že vlastně když se zaměřujeme hodně na to, jak vytvářet ten oheň v sexu, tak po čase vyhoříme. Prostě je to jako kdyby jsme chtěli, aby pořád svítilo slunce. Tak pokud jsme hodně na severu Švédska třeba, tak tam v létě pořád svítí slunce, ale v zimě je pořád tma. To znamená, že i v tom našem sexuálním životě je nesmysl, abychom chtěli, aby byla pořád ta horkost a vášeň, protože i ten náš život, i ta naše sexualita potřebuje ten protipol, kdy my máme určitou, řekněme, jako klidnou fázi toho měsíce. A právě i ten sex má takovou svoji měsíční polohu, ne v tom smyslu, že by to bylo jednou za měsíc, ale má to jinou kvalitu a je to právě něco, že my vůbec nejdeme po té vášni. To je pro hodně lidí strašně zvláštní, že je to vlastně jako sex, milování, kde my nemáme záměr se vzrušit. Jo, to je velmi těžký pro lidi, protože my máme jako kultura a společnost ukotvený to vzrušení, to napínavé vzrušení, že to je přece sex, o to přece jde. Ale je tady úplně nová oblast sexuality, nebo jako nová není, je stará jako lidstvo samo, ale je často přehlížená a přitom právě ta, řekněme, jako klidná sexualita je něco, co do vztahu může vnést úplně nový zdroje vášně, která je mnohem hlubší, ale má jinou kvalitu, než ta vášeň postavená na napětí. Vnáší to do vztahu mnohem větší blízkost, intimitu, lásku, propojení a co je na tom úplně nejlepší, že to je, já tomu říkám, trvale udržitelná sexualita. Že to je sex, který bude zajímavý i po 10 letech, i po 20 letech, i až nám bude 70, 80, až to tělo je jako ještě slabší, erekce už dávno není. A vlastně tohle, z toho, čem mluvím, my tomu říkáme vědomí milování, tak je něčím, co vztahům dává úplně novou perspektivu, nejenom na tu intimitu, ale i na vztah jako takovej. Protože skrz to milování pak vzniká taková jako kvalita propojení, která se pochopitelně prolíná i do každodenního života. A musím říct, že za tu dobu, co to učím, tak už jsem potkala tolik párů, který za sebou opravdu měli třeba těch 30 let společného života. A i se třeba měli rádi, ale říkali si, no tak takový jako na začátku to už nebude nikdy. A tyhle lidi pak říkali, že to, co spolu prožívají, je ještě mnohem hezčí, než co bylo na začátku. A to si myslím, že je jako ohromný, protože vím, že spousta lidí žije s tím, že jasný, tak už to tak nějak máme za sebou, že jo, paralelně si tady budeme žít ty svoje životy a je fajn, že vycházíme, ale my se nemusíme vzdávat té určitý, řekněme, jako živosti a intenzity a v každodenním životě ani v intimitě. Krásný, děkuji ti. Já mám takovou možná svoji osobní zkušenost, jak jsi zmiňovala, že občas ta sexualita vlastně nějakým způsobem se oslabí po příchodu dětí, zvláště jsem to vnímala jako žena, jak když kojím neustále a mám tam vlastně tu blízkost s těma dětma. A vnímala jsem sama na sobě, že vlastně už večer jsem taková jakoby unavená a že jsem v té hlavě ohromně, že mám tam ty myšlenky, že jsem unavená, že už se tady jako na nic nezmůžu. Ale pak, když to vemu z hlediska všímavost, mě pomohla osobně tím, že se tím zabývám jako lektorka, právě ta všímavost, že jsem si všimla, že je to jenom moje nějaká jako myšlenka, že jsem unavená, že už nemůžu a že jsem vysátá celá z těch dětí. A že stačí, když zaměřím tu svoji pozornost čistě na to, co se děje v ten moment, jak se mi ten můj muž dotýká a čistě se věnuju
vlastně těm pocitům, těm dotekům, těm vněmům. A to mi ohromně pomohlo vlastně zase se zpátky sklouznout z té hlavy do toho těla a oddat se naším nějakým společným krásným činnostem. Tak za mě, já jsem vnímala, že všímavost v oblasti sexuality mi pomohla takhle, velmi. Z toho, co říkáš ty, tam cítím ještě i velkou sílu nějakého odevzdání očekávání, jak by to milování mělo vypadat. Že vnímám, že my jako kultura nebo lidi, kteří se učí o sexualitě z velké části třeba skrze porno, jsme tím tak nějak jako divně sešněrovaní. A že těch možností v tomto tématu je mnohem víc. Přesně tak, no. Jako když zmiňuješ porno, já bych zmínila ještě stud, že často ani nedohlídneme, jak ohromným způsobem se přece jenom stydíme, nejenom za svoje tělo, ale za svoje pocity, za to, jako jít z kůží na trh a být zranitelný a opravdu jako ukázat něco z toho, co prožíváme. A že spousta lidí si nedokáže popovídat o sexu, protože nám chybí ten model, jak se o tom vlastně mluví. A jak jsi říkala, zapojení všímavosti do milování, v tom vědomém milování je to přesně ten hlavní zdroj je, že jdeme takzvaně z hlavy do těla a já lidem moc doporučuji, aby začali vědomě podporovat vnímání svého těla, to znamená třeba soustředit se na ten dotek, prohloubím svůj dech a specificky potom, obzvlášť když je to v kontextu toho spojení muže a ženy, tak vnímavost v oblasti pohlavních orgánů. A už jenom ta jednoduchá myšlenka, OK, zaměřím se na to, co cítím ve vagíně, co cítím v penisu, tak přirozeně vede pozornost hlavy dolů, protože když myslíme na něco, co je dole, tak nutně musíme zaměřit svoji pozornost dolů a kam jde pozornost, tam jde energie. A to zaměření na to, OK, co teďka vnímám ve svých pohlavních orgánech, tak to ohromným způsobem pomáhá necyklit se v těch myšlenkách, nápadech, že přemýšlíme nad prací, nad dětma, nad každodenníma věcma, nebo i třeba nad tím, co bychom chtěli jinak, co se bude dít za dalších 5 minut. A někdy přemýšlíme i nad věcma, které se týkají toho sexu, ale jakýkoliv přemýšlení nepomáhá prožitku. A i ta pornografie pochopitelně učí pozornost dát ven z těla na něco, co je mimo. A znamená to, že pro většinu z nás to objevování toho vědomího milování je o přebudovávání i celoživotních návyků, protože my máme svoje návyky, jak dýcháme, máme svoje návyky, jak to tělo cítíme nebo necítíme. A řada lidí se potýká s takovou, jako řekněme, i sníženou citlivostí svého vlastního těla. To znamená, že když se to všechno zpomalí, tak člověk může mít pocit, že se vlastně jako nic neděje, že to je nuda, ale je to jenom přechodná fáze, protože pak se začne to tělo probouzet a dostává se ke slovu a pak je to všechno mnohem výživnější, než co vůbec bylo předtím zažito. Ale to tělo často potřebuje i čas, aby znovu začalo cítit, nebo i aby znovu cítil penis, aby znovu cítila vagína. Protože například penis, který pravidelně postupuje masturbaci, a ta masturbace není úplně citlivá a vědomá, tak pochopitelně i ten penis ztrácí svoji citlivost. Takže nedokáže tolik cítit vagínu. A zase žena, která je zvyklá, že přestala poslouchat svoje tělo, například, že si řekne, tak já podržím tomu muži, že jo, aby byl klid, no tak to taky vypíná tělo, vypíná to jeho citlivost a chce to určitý čas, než se ta citlivost do těla znovu navrátí a vrací se skrz emoce. Takže například ta žena, která to tak jako xkrát vydržela, ať už to bylo v mládí prostě, že jo, tak on mě bude mít rád, tak já se s ním vyspím, že jo, to se tak dělá. A nebo později, že jo, aby nebyl moc naštvaný, tak já se s ním vyspím.
A vlastně, když teda chceme najednou jít jinou cestu toho vědomého milování, vědomého přístupu k sobě a ke svému tělu, tak se ale v první fázi probouzí ty emoce, které jsme spolkli. Takže tam bývá ohromný vztek a ohromný smutek. A my potřebujeme skrz ty pocity projít, dát jim prostor, cítit je, dovolit si je cítit, protože předtím jsme na ně dali pokličku, utlumili jsme to, vypnuli jsme to. A takže my vlastně vstupujeme do něčeho, čemu já říkám fáze pročišťování, kdy se ty emoce otevírají, jdou ven. A což je fajn, protože my se skutečně můžeme jakoby zbavit té nálože, kterou jsme si v sobě nosili. A tím se otevírá i prostor pro nový prožitky, pro zvýšenou citlivost. A je to dynamika, kterou by každý měl znát a která současně není v tom běžném povědomí. My si jenom říkáme, to je divný, já už při sexu nic necítím. Ale ono to může být i tím, že jsme se tolikrát pohádali s partnerem, že jsme se zavřeli a už jeden druhýho necítíme, protože vlastně nejsme připraveni se jeden druhému otevřít. A vlivem toho i to tělo ztrácí svoji citlivost. Takže to uzdravování je i skrze přijmutí, prožití, jako řekněme i takový určitý odevzdání se pocitům, na který jsme si dřív neudělali prostor. A skrz to takovej, já nevím, restart není úplně to nejlepší slovo, takový jako znovu nastartování nebo nový oživení těla. Protože tý živosti a vnímavosti často brání spolknutý emoce, zejména pro ženy. Všechny ty emoce, které jsme nevyjádřili, které jsme si nechali na jindy, tak brání tomu, abychom víc cítili v oblasti sexu. A ta cesta k oživení a obnovení citlivosti vede právě přes tu ne úplně pohodlnou, ale velmi úlevnou cestu prožití a pouštění svých vlastních pocitů, ale v přítomnosti. Tam je jako velký rozdíl, jakým způsobem ty emoce vnímáme, takže ta mindfulness je potřeba i při vlastním prožitku, ne že si jenom tak jako ujedu do svého traumatu a brečím hlava nehlava nebo křičím hlava nehlava, ale jsem intimně spojená se sebou, jakoby s tím vlastním prožíváním. Je tam určitý uvolnění, ono to i v těle doprovází svalový uvolnění oproti svalovému napětí. Takže dovolit si, jakoby povolit a odevzdat se do toho, co prožíváme v té plné přítomnosti. A tím se, dá se říct, léčí úplně všechno. Děkuji ti. To bylo vyčerpávající. Děkuji, s čím by takový like v této oblasti mohl začít? Nějaký jako malý tip, návodek? Určitě. Mm-hmm. Já bych doporučila začít úplně takovým jako jednoduchým způsobem, protože většina lidí potřebuje jednoduchý a rychlej návod. To je vlastně to, k čemu máme nejblíž, abychom byli schopni to realizovat. A já párům doporučuji takový, jako tomu říkám 5-minutovky, ale je lepší, když je to 10-minutovka nebo 15-minutovka. Ale kdyby to nebylo delší, tak aspoň těch 5 minut vědomí tělesní přítomnosti jeden s druhým, což se dá dělat výborně například v pozici, tomu říkám lžičky, kdy ležíme na boku v takovém tom obětí, kdy žena má záda na hrudi a břichu muže a jsme takový jako přitulený, s tím, že ten náš záměr je naplno vnímat svoje tělo a partnerovo tělo a prohloubit dech. Tady je ještě trošku odlišná instrukce pro ženy a pro muže. Žena by v první řadě měla vnímat sebe a svoje tělo a svůj dech, což ženám úplně nejde, protože my máme přirozenou tendenci jako sledovat, co dělá ten muž. Ale je to, dá se říct, polaritně špatně, protože my když penetrujeme muže pozorností, tak to prostě není sexy. Takže ta pozornost ženy by měla spočívat jako v ní, v jejím těle, u jejího dechu. A pozornost muže naopak jde víc k té ženě. A my toho docílíme tím, že muž dýchá podle ženy, protože když si má všimnout, jak ona se nadechuje a nadechnout se spolu s ní a kdy vydechuje a vydechnout se spolu s ní, tak přirozeně jeho pozornost je u ní. A to je pro nás ženy velmi sexy. Jo? Je to takový jako ohromně jednoduchý a velmi efektivní způsob, jak se cítit dobře
protože to tělo ženy okamžitě ví, on je tady se mnou, on mě vnímá. A každá žena chce být viděná, vnímaná, cítěná. A to, že muž dýchá spolu se ženou, je naprosto přirozený a okamžitý signál toho, je on je tady se mnou. A je to sexy. Takže pro ženy je akorát důležitý, aby nekontrolovali svého muže, jestli dýchá podle ní, protože tím se to celý pokazí. A naučili se spočívat v sobě, což je taky taková výzva, protože někdy jsme zvyklí pečovat o druhý a pořád tu pozornost mít venku. Takže jít se svojí pozorností k sobě, do svého těla, do svého bříška, srdce, vagíny a prohloubit dech, protože když více dýcháme, tak více cítíme. A vědomě tohle dělat třeba po dobu těch 5 minut a nerozvíjet jakýkoliv myšlenky, dá se říct vlastně jako být přítomní, meditovat, nechytat se toho, co nás napadá a znovu vracet svůj pozornost k dechu. Já ještě doporučuju, že i ten nádech je možný spojit s představou, že se nadechuju až dolů do svého pohlaví, čímž přirozeně přesouváme pozornost z hlavy do těla. A po dobu těch 5 minut máme ten záměr, že nemyslíme na nic jiného, což se nám většinou nepodaří, ale znovu a znovu se k tomu vracíme. Takže je tam jenom to nádech, výdech, vagína, dotek, blízkost, moje tělo, dotek jednoho těla s druhým. A jako je to 100% mindfulness v blízkosti jednoho s druhým. A tohle dělat každý den. Jedno, jestli to bude večer, v noci, ráno nebo uprostřed dne, záleží na životním stylu, ale udělat to, ať se děje, co se děje. I když jsme unavení, i když jsme se právě pohádali a nemluvíme spolu, tak jako nerezignovat tady na ty 5 minutovky a v průběhu toho nemluvit a jenom vnímat svoje tělo, svoje pocity a ani potom to nerozebírat, jenom si třeba jako poděkovat za to a nevést kolem toho žádný rozhovory, protože ty nás zase vedou do hlavy. Krásná praxe. Moc ti děkuju. A možná bych ještě vypíchla, co jsi říkala, co mě zaujalo, že vlastně my jako ženy máme tu tendenci vlastně to kontrolovat, jestli to ten partner nebo někdo jako dělá dobře. A vlastně máme tam tu tendenci, ale že vlastně sex je úplně ten opak, když ta žena je spojená sama se sebou, naladěná na sebe a vlastně tím pádem může jako víc vykvést, nebo já to i vidím, ženy, které se jako napojují pak na sebe, na to své nitro, tak vlastně pak kvetou zevnitř. A tohle z té sexy, tak to bych možná jenom tak zopakovala, jste ještě tak hezky řekla, když ta žena penetruje toho muže, tak to vlastně není ten správný směr. Když ta kontrola vlastně penetruje to okolí. To se mi to hodně ze mnou rezonuje s tím taky, proč zaměřování té všímavosti dovnitř, hlavně u žen, je tak vlastně šťavnatý, jo? Má fakt ty šťavnatý účinky, protože často ta tendence je opačná a možná to známe, že v momentě, kdy chceme všechno kontrolovat a všechno držet, tak už je tam vlastně ta sevřenost a ta uzavřenost. Přesně. A dává to takový krásný smysl. Přesně, já myslím, že to je výzva pro mnoho žen, takový to, jak se naučit spočívat v sobě, protože ten celoživotní trénink byl mít pozornost na tom, co je venku, že jo, i ve výsledku sama sebe posuzovat jakoby zvenku, to je takový to, že jo, jak mě vidí ti ostatní, nebo ta otázka často, jako, kterou si ženy v duchu kladou, co bych měla správně udělat a co se ode mě čeká. A to všechno je, kdy ta pozornost je přesunutá ven a i v tom vnímání vlastního těla, vlastní krásy, že tam je to jako velmi citlivý období, kdy se na sebe začínáme dívat očima těch druhých a posuzovat se často velmi kriticky. A takže je to takovej, zase bych řekla, uzdravující proces, navrátit se k tomu přirozenému spočívání v sobě a pochopit, že to, že se cítím dobře, je absolutní priorita toho mýho života, že od toho se to partnerské štěstí a rodinné štěstí opravdu jako vyvěrá z té ženy ohromným způsobem. A pochopitelně spousta žen si teďka může říkat, no jo, ale kdyby ten můj tohle dělal a tohle nedělal, tak to já bych byla šťastná.
ale je potřeba opravdu dát na první místo to pochopení, že já jsem ten, kdo prožívá. A my si nastavujeme určitý standard, jako toho, co v našem životě je a není akceptovatelný. A ve výsledku to, jak se k nám chovají druhý, vyvěrá z našeho vlastního postoje k sobě sama. Že se to fakt zrcadlí. Takže když máme dobře láskyplně vytvořený vztah k sobě sama, tak řada lidí úplně jako mine ten náš život, vůbec se s nima nepotkáme, sklouzne to po nás, nevidíme je, oni nás nevidí a současně aktivujeme láskyplný postoj v těch ostatních vůči nám, protože my opravdu vyzařujeme tu svoji hodnotu a jakým způsobem se s náma má zacházet. Ale lehko se to řekne a trošku těžší je to v praxi uchopit, co to vlastně je ten životní pocit. Obzvlášť pokud, já nevím, od dětství nám byly překračovány naše vlastní hranice, že rodiče často z lásky a nevědomě napáchali spoustu škod na svých dětech, tak jako to děláme my na těch našich. Takže jako pochopitelně k tomu životu patří různý traumátka, zranění a těžkosti, ale my máme tu možnost i vytvořit, jak se říká, máš se naučit plavat, tak se narodíš na poušti. A do značné míry ten život náš o tom je, že si potřebujeme vytvořit sobě určitý prožitek, který byl, jako lovíme to z nějakého vákua, prostě učíme se plavat na té poušti, ale jde to. My to jako lidi dokážeme, protože máme fantazii, máme možnost se učit, máme možnost učit se od ostatních, vstřebávat inspiraci a vytvořit si i pro sebe naprosto novou realitu, kterou nám třeba rodiče v životě nikdy nepředali v tom domácím prostředí, ale my to můžeme udělat, i kdyby to mělo být o 50 let později. A máš ještě nějaký doporučení, když jsme začali malinko o té rodině, jak komunikovat sexualitu, možná i všímavost k celému tomu tématu s dětma? Jak to máte vy třeba doma? Já jako věřím tomu a hlásám, že naše děti vstřebávají všechno o sexualitě, zejména skrze to, jak to mají nastavený rodiče. Jakože se, že to učení minimálně po velkou část toho dětského života probíhá ne skrze slova, ale skrze tu atmosféru, která je doma. Takže pokud ty rodiče mají výživný, láskyplný sexuální život, tak ty děti to automaticky nasávají jako houbičky a stejným způsobem nasávají i jakýkoliv nesoulad, disharmonii a podobně. A já jsem tolikrát dostala otázku od rodičů, jak vlastně předat těm dětem to nejlepší, jak to udělat, aby oni nemuseli procházet prostě to, co procházíme my, aby měli lepší základ do života. A já vždycky říkám, prostě ve výsledku, jako je důležitý, starej se o to, abys byla ty šťastná. A tvoje dcera to bude umět a tvůj syn bude vědět, jak si najít ženu, která je šťastná. Protože tam vznikají v nás takové jako hluboký kódy a my si vytváříme, s čím rezonujeme a s čím nerezonujeme. A jakákoliv práce, kterou na sobě uděláme jako rodiče, práce ve smyslu většího uvolnění, většího respektu, větší lásky k sobě sama a tím pádem i k druhým, tak je takový dárek pro naše děti. A ta dobrá zpráva je, že nikdy není pozdě začít. Takže dokonce, i když třeba dětem už je 20 let, anebo 30 let, a ten rodič 50-letej, 60-letej na sobě něco jako najednou změní, tak ty děti z toho mají pořád ještě benefit. Jo? Že se to vlastně takhle jako generačně předává. No a pochopitelně, když začnete hodně brzo, vaše děti jsou ještě malí, nebo se ještě ani nenarodili a vy už se připravujete a jste strašně šťastný, tak to je pochopitelně úplně ideální. Denny, moc krát ti děkuju. Já vnímám, že i ta praxe, ten tip 5 minutovek až 10 nebo 15, že je velmi hluboký a že jde jenom o to, to vlastně praktikovat. Fakt se tomu otevřít a praktikovat a že ta moudrost těch našich těl tam už vlastně všechno udělá za nás.
Takže jenom opravdu doporučuji to dělat. A ještě se tě zeptám, jestli bys měla pro nás na závěr něco, co bys ještě chtěla s náma zazdílet, anebo ještě nějakou krátkou praxi, kterou můžeme praktikovat sami. Mě tady napadá, my jsme o tom trošku mluvili i v kontextu sexuality, nebo jsem na to minimálně myslela, je jako určitým způsobem snížit svoje nároky nebo snížit svoje očekávání. Ať už jsou to očekávání na ten sex, nebo očekávání na partnera, nebo i očekávání sám na sebe. A vlastně se tak jako odevzdat do toho, co je, a být vděčný za to, co je. Takže v praxi to znamená naučit se dívat na to, kde je ta sklenice jako poloplná a ne poloprázdná, protože to docela zásadním způsobem ovlivňuje naše prožívání, když se díváme na to, co nám chybí, anebo na to, co máme. A musím říct, že i pro mě je to někdy takový jako oříšek, že to třeba pozoruju u staršího syna, který mu je teďka 6 let, a ten mladší to nemá, ale ten starší to má, že ono jako vždycky jako říkám si, kde to chudinka vzal, jestli to jako odpozoroval od nás, nebo jestli se s tím narodil, nebo jako co, kde se to vzalo, že on často vidí to, co mu chybí. Jakože já nevím, že on nám dáme 2 talířky a on má pocit, že mladší bráška má ten talířek o něco lepší prostě, jo. A já nevím, jak mu mám předat, že jako, že už to má taky super prostě, že je tolik věcí, které on má v tom svém životě, že nejenom na talíři, ale i v jiném kontextu. A nevím, skoro si myslím, že jsou prostě takové jako kódy našeho prožívání, že to tak jako máme a potřebujeme se s tím v tom životě vypořádat. Ale vždycky, když se na něj dívám, tak mi ho jako líto a říkám, proč on se nedokáže užívat to, co má a dívá se na to, co nemá. Tak to chci lidem moc doporučit, aby vědomě v sobě tvořili ten návyk vidět to bohatství, které v našem životě máme a vždycky máme. I kdyby jsme neměli kde bydlet, tak většina lidí má jako ten dar toho těla, který je zdravý. Že často prostě ti z nás, kdo máme střechu nad hlavou, máme co jíst, máme zdravé tělo a najdeme si milion věcí, na které si můžeme stěžovat. A to je úplný nesmysl, takže zaměřit svoji pozornost na to, co máme a za co už můžeme být vděční rovnou. Moc krát ti děkuju. Ráda se stalo. Děkuju za pozvání. Tak, ahoj.